Vážení přátelé, já vás vítám u simulace TLC 2017 s tím, že hned na začátek mám několik věcí. Jednak bohužel to nemohlo být 3-5 handicap match, protože sice WWE 2K18 dovoluje 8 wrestlerů, ale bohužel ne v zápase TLC, ale pouze ladder match. OK. A ještě bohužel navíc tomu to nemůže být 3-5. Takže jsem se rozhodl, že to střihnout, udělat to takhle, jak to teď vidíte na své obrazovce. A další vysvětlit, tak znamená, že se omlouvám všem fanouškům Sheamuse a Cezara, protože bohužel sorry hoši. A za další samozřejmě vidíte Romana Reignse, který tam ve skutečnosti nebude, ve skutečnosti tam bude Kurt Angle, protože je bohužel zánět mozkových blan. Ale říkal jsem si, ty vole, všichni jsme se na to tak strašně těšili, že prostě toto musí přijít, jako, aspoň v té simulaci, že jo. Takže vážení přátelé, je to tu. Yeah! No samozřejmě, jak jistě všichni víme, respektive možná někteří z vás ne, tak pro vás včera, pro mě dneska, bylo oznámeno, že několik superstars WWE má zánět mozkových blan, který byl způsobený nějakým virem. Konkrétně to je Bray Wyatt, Bo Dallas, JoJo, ta oznamovatelka, a také Roman Reigns. No aspoň teda se předpokládá, že Roman Reigns, i když se objevily spekulace, že to úplně tak není pravda. Nicméně do toho se nebudu úplně spouštět, kde je pravda a kde ne. A důležitý je, že Roman Reigns teda ve skutečnosti tam nebude, místo něho bude z nějakého důvodu Kurt Angle, protože proč tam nedat třeba Jasona Jordana, místo jakože jeho syna, na což jsme mimochodem tak nějak všichni zapomněli, že něco takového bylo. Ano, třeba Matta Hardyho, nebo já nevím, kohokoliv. Ale třeba Matt Hardy mě napadlo, že by úplně nebyl špatný. Ale bohužel nic z toho nebude. Je to prostě Kurt Angle, protože fuck you. Samozřejmě mohl jsem použít Kurt Angle, ale říkal jsem si, všichni jsme se na to tak těšili, až uvidíme zase Shield na pay-per-view. Že zkrátka jednoduše jsem musel. Takže to asi k tomu, co jsem chtěl pro úvod říct. A samozřejmě taky ještě zmíním to, že podobně jako loni, nebo v průběhu celého doposavadního roku, je to simulace, to znamená, já tady maximálně tak sedím a kecám. Proč máme správné intro Brona Strowmana, i když ty vlasy už nejsou úplně správné, ale to nevadí. Vždycky je hezký, když si člověk zaktualizuje ten ročník, takže už to má tak nějak plus minus, jak to sedí ve skutečnosti. I když třeba například v téhle hře pořád máte tag team American Alpha. Protože fuck you, bude to tag team. Je pravda, že jsem mohl udělat ten 8členej ladder match. Já jsem si říkal, že by to nebylo na ty týmy, to jednak. A jednak, že by to přece jenom bylo divný, kdyby, že to souvisí s těma týmama, že by šli třeba členové Shieldu proti sobě a tak dál. A jednak by to nebylo TLC, ale ladder match. Vyčejný. Jak všichni stojí venku, to je super. Ano, muž, který se na pondělním Raw vrátil po 10 měsících. Muž, který se z nějakého důvodu chce stát politikem. A který kandiduje někde, nevím kde vůbec. Zkrátka Glenn Jacobs si řekl, bylo by dobré rozmístit plameny i do politiky. Což se dám k tomu, že teďka o víkendu nám proběhly volby v České republice, taky aktuální. Jsem si říkal, že by se k ním měl nějak vyjádřit, tak volby byly.
Nicméně, myslím si, že bylo docela hezké, že vlastně Kane zautočil na Romana Reignse. A to především z toho důvodu, že přece jenom Roman Reigns porazil jeho bratra, rovná se Takera na WrestleMania, tak to bylo takové hezké jakoby příběhové. Nicméně to, co neuvidíme, co teď máme, tu Kane je tak malej. A máme tu očividně velice zajímavý chvat Brona Stromena, který z nějakého důvodu hashtag provedl úder loktem, a tedy DLC, který začíná pouze jedním jediným žebříkem, který si uzmul pro sebe Kane. A už se nám trošku napárovalo. Sám se zvědav, co z tohohle zápasu teďka momentálně vznikne. A to myslím, na ten žebřík to nebylo úplně dobré. Nejenom co se týká téhle simulace, kde já absolutně nestíhám tak nějak vnímat, co se tady děje, ale především i ve tom skutečném zápase, protože přece jenom angle bude asi zajímavý. Si vezmete, že po nějakých 11 letech se bude vracet do ringu v WWE teda. Tak a rovnou v TLC, tak to bude zajímavé dost. A samozřejmě taky jsme přišli o zápas, ne, že by to byla úplně škoda. Bray Wyatt versus, Sister Abigail versus Demon. Protože, můj bože, Reignsi, co to děláš? Ten zánět tě normálně nějakým způsobem zdivočil. Tak si myslím, že přijdeme o zápas. Jo, tam je kufřík, tam je Money in the Bank kufřík, no tak to není úplně samozřejmě správně. Ale zdá se, že Kane chce být nejenom politikem, ale taky držitelem kufříku. Možná ho Bray Wyatt věnoval, Baron Corbin věnoval tento kufřík. Okay. Romane, opatrně. No ale chtěl jsem samozřejmě říct to, že to bude zajímavý, kdo vyhraje, protože teďka vzhledem k tomu, že tam už není celý Shield, tak si nejsem úplně jistý, teda komu to dají. Krásný loket od Dina Ambrose. A zatímco... kutálející se Romer. Vykutál žebřík z ringu, ale chtěl, abych to dopověděl, že přijdeme o zápas Sister Abigail versus Demon. Mě zase tak nemrzí. Protože, hele, už je to fakt dlouhý mezi těma dvěma. Naopak, Finn Balor versus AJ Styles vypadá velice zajímavě a velice hezky. A teď už dost různých komentářů, raději si budu věnovat zápasu, například tomuto velice nepříjemnému suplexu na žebřík, který mi... No už jsem myslel, že ještě přijde na pokračování. Samozřejmě to vykutálení se je jednou z novinek z předchozího dílu, že jo, aby to nebylo tak neuvěřitelně nabušený, tak aby se wrestleri občas jakoby vykutálili a museli si odpočinout. Ale chtěl jsem taky říct to, že jsem sám zvědav, jak si bude vést umělá inteligence. To je přeci jenom, že jo, je to AIčko, takže nějaký úplně orgie, co se týká stolů a židlí a žebříků asi očekávat nemůžeme. Dokonce už jsem myslel, velice hezký dropy od Kane'a, už jsem myslel, že přijde pinfall dokonce. A pozor, co tam dělá Seth Rollins? Další žebřík, který je snad i vyšší než, ne, jsou stejný. Tak to se Rollinsovi moc nepovedlo, protože ten žebřík tam Reignsovi položil právě on. A Kane ho úplně krásně využil, no tak to nevím, jestli úplně se bude líbit chlapcům ze Shieldu, takováhle, takováhle věci, když je to takové typické od Romana Reignse, že to no-sell-nul. A teď to naopak vypadá, že to bude velice snadné vítězství pro Shield, protože nikdo z nepřátelského týmu není v ringu a Dean Ambrose má celé roky, aby ten žebříz, aby teda sundal ten kufřík a co Ambrosey? Deane? Ty bro, Kane? A pozor, Kane a... No tak, ale Ambrose je neuvěřitelně pomalý. A má, co si zasloužil. Krásné kolínko. Ale fakt si teda úplně nejsem jistý, co tam Dean Ambrose takové roky dělal, protože jeho neschopnost oddělat ten kufřík z té, nevím, jak bych to nazval, z toho držáku, je fascinující. Na druhou stranu Kane tam pořád je a nevypadá to úplně, že by
Rollins měl šanci ho oddělat, protože si ho vzal na paškal Miz. A teď naopak... No, krásné koleno, ale... Tohle je celý, no. Takže, vaši přátelé, s tím samozřejmě nejsem spokojen. Miz se raduje, jak kdyby... Čo, to jsem Strowman, jo, vole, jsme nejlepší, ty vole. Kane taky po svém návratu zvítězil. Já teda doufám, že především, že ten zápas ve skutečnosti bude asi o 1000% lepší než tahle simulace, kterou jsme právě viděli. Na druhou stranu bude tam Roman Reigns, bude tam Kurt Angle, takže to nebude úplně 100% Shield. Bude tam ještě Sheamus a Cesaro, takže samozřejmě ta simulace není úplně přesná. A pojďme ještě na jeden zápas. No a tím druhým zápasem, který jsem zvolil, je to především z toho důvodu, že Aska, nebo Asku čeká debut na Raw, respektive na Raw brandu, na pay-per-view, nebo na Raw roster, jak chcete. Během něhož se utká z nějakého důvodu s Emo. Moc netuším proč. Je teda pravda, že je to asi především z toho důvodu, že musí vyhrát, že jo? Protože by to bylo docela zklamání, kdyby žena, která byla v NXT neporažena, by na pay-per-view okamžitě prohrála, tak to by bylo velké zklamání. Takže právě a proto asi Emma. Mohl jsem zvolit titulový zápas, který ženy čeká. Možná někteří fanoušci teď pláčou, že neuvidí Mickie James. Ale tak konec konců, hele, jde o debut jedné z velice úspěšných wrestlerek z NXT, tak si myslím, že to stojí za to. A dokonce i Roba funguje správným způsobem. To je upgrade od posledního dílu. No, nepředbíhejme ještě. Ještě pořád se může něco pokazit. Ale vypadá to, že ne. Zdá se, že přece jenom letos už se to autorům povedlo a Roby nedělají nesmysly. Gratulujeme. Mluvám se všem fanouškům Emmy, ale je zajímavá maximálně tak s tou modrou rtěnkou. Což bylo neuvěřitelně hnusné vyjádření, ale svým způsobem to tak možná bude. Takže já se mezi tím napiju, mám čas. Takže debut Asky proti Emě nám právě začal s old school rozhodčím. No a myslím si, že tak to na začátku bude vypadat i ve skutečnosti. Nevím, jestli to bude úplně suplex, ale bezesporu si myslím, že hashtag převezme iniciativu Aska. Ano, vím, že jsem říkal Asuka, ale tak říkám si, hele, když neustále všude dokola kolem sebe slyším Aska, tak asi by bylo blbý to říkat furt Asuka, takže právě z toho důvodu to tak říkám. A o co vlastně v tomhle zápase jde, krom toho, že je to teda debut samozřejmě,
už jsem řekl asi tolikrát, že už to asi všichni zapamatovali, tak samozřejmě taky o neporazitelnost Asky v WWE. Byť samozřejmě to bylo až do této chvíle v NXT, kde byla dlouho dobou šampionkou, neporaženou šampionkou logicky. Je, jsem sám zvědav, jestli naváže na tuto svoji sérii. Případně jestli se někdo z managementu zbláznil a řekne, no a teď zase budeš neustále prohrávat. Tak to by bylo velice hezký, mimochodem kop. Tak to by bylo docela velice špatné, si myslím, a nejsem úplně jistý, jestli by to fanoušci přivítali s nadšením. Takže bezesporu doufám, že tento zápas bude mít jednoznačného vítěze, když teďka v tuto chvíli to teda nevypadá tak, protože Emma předvedla další velice hezký dropkick a kroutí hlavou nad Askou, možná na ní křičí něco ve stylu ty krávo, tohle není NXT, což teda se jí úplně teďka nevyplatilo, protože Aska okamžitě převzala iniciativu v tomto zápase. OK, zvláštní to. Rozhodčí se šel dívat zatím na komentátory. Zdá se, že akce se nám přesune mimo ring. Zdá se mi to, nebo ta barikáda je strašně vysoká. No dost velké štěstí, že Aska netrefila to samozřejmě zaručeně ocelové schodiště. velice nepříjemný suplex. Tak se mi zdá, že přijde další velice zajímavý chvat, ale děvčata už se blíží. Blíží se nám chvíle, kdy budete obě odpočítány, tak si nejsem úplně jistý, jestli je to to, co chcete. A pozor, Emma se chtěla vrátit do ringu, ale naopak to vzdala ještě jeden chvat na Asku a teďka možná poběží do ringu. A počká si velice healovským způsobem. 9. Aska to stihla, ty brňu, ale bylo to velice těsné, protože tohle by bylo vyložené zklamání. Ale musím uznat, že to bylo velice těsné zároveň. Možná až nepříjemně těsné. Až krajně nepříjemně těsné. Když je vidět, že na druhou stranu Emma se snaží jednak získat si respekt fanoušků a jednak také samozřejmě být tou ženou, která překrušila neporazitelnost této japonské divy. Ani z páka, aplikovaná otázky, zatím nepomohla. Máme tu signature. A je dost dobře možné, že teď přijde od... tak pinfall, pozor. 1, 2. A je hotovo. Inu. Na první simulaci ty výsledky jsou minimálně z 50% očekávané. Na druhou stranu zatím kvalita simulace nepřesvědčila. Je pravda, že to je první video, tak jako zase nemá cenu to hodnotit, ale kolem a kolem teda uvidíme sami, takže nechme se překvapit, jak bude vypadat TLC ve skutečnosti. Samozřejmě je tam i více zápasů, nejenom tyto dva, i další, které jsem tady nezvolil, takže se všem fanouškům, kteří očekávali něco jiného, omlouvám, ale hele, shit happens. Takže já vám děkuji za pozornost a samozřejmě sledujte reálné TLC a u dalšího videa se těším, na shledanou.